Ahoj lidi, dneska si v kreativu postavíme vilu. Bude sice menší, ale bude surovina, který moc nenajdete. Takže já začnu tady tím jakoby křemenem, nebo co to je. A uděláme si takovou vilu tady. Pak, když tak si ještě zadem možná survival, když to doděláme. Já musím ukázat, jak se co pak bude craftit, takže tady načítnu nějaký ty suroviny. Ale ne, že bych byl cheater, jo, ale já chci ukázat, jak se co craftí. Proto ukážu vám, jak byste mohli postavit svůj barák. Ukážu vám, jak se pak staví Netherhora. I s tím rovnou. Takže tady si dáme. Pak vám ještě ukážu svůj skin, jak vypadá. Tam do popisku videa, že ukazuju i skin. Tak. Pak vám ukážu, jak se craftí, ale to až nakonec. Ať máme nějaký ten baráček. Teď to postavím. Já bych to stejně postavil v survivalu, ale trvalo by mi to díl. Já už na to mám věci všechno. Někde v říti, sice, protože já jsem ztratil svůj barák, tak jsem rovnou si řekl, že tady na tom světě budu natáčet tady ten let's play. Takže jsem rovnou stavil nový baráček. Tam jak vidíte, tam je retardovaná zem. Je to oranžovo-červená, ale je poměrně dobrá. Pak vám teda ukážu, jak se craftí jak se vytváří ta Netherhora, za craftí. Cože jaký creeper by craftil Netherhoru. Samozřejmě nestřihám videa, natáčím, ale nenatáčím a hned nestřihám. Já vůbec nestřihám, nikde. Mně to střihání přijde takový zbytečný, že když už člověk to natáčí jednou, tak proč by to měl dělat 100krát, to natáčení. No, nebudeme se bavit o střihání vlasů, videí. Když se budete chtít něco zeptat, řekněte, určitě vám odpovím. Teda aspoň na něco vám odpovím, když nezapomenu, co se jak dělá. Samozřejmě já jsem chtěl vám vytvořit kreativ, abyste viděli pak rychleji, jak co vypadá. Já jsem to nechtěl stavět bez toho, abych to natočil, protože mě to přišlo docela zajímavé, když to budu takhle natáčet. Já vím, je to sice kreativ, ale mě celkem kreativ i baví. A jelikož já jsem na YouTube nějak moc kreativů nenašel, proto chci udělat kreativ osobně já sám. Jako jo, mám k tomu i nějaký jiný důvody, třeba, že mě baví kreativ a tak, ale hlavní je to, že jsem tam moc kreativů nenašel, který bych zrovna hledal. Jsou tam kreativy, to taky, ale ne, který bych hledal. No a doly asi už dneska nestihnem pak, protože já dneska budu nahrávat zase jen 15 minut. Já chci natočit ještě další díly. Takže rozhodně natáčet dneska nebudu díl jak 15 minut. A to se omlouvám. Ale čekají mě i jiné povinnosti.
než jenom hrát. Jako mě by to nevadilo, jo, ale práce je práce. Když jako já práci nemám, jo, ale tak znáte to. Taky hrát nějak za kamerou, protože nehraju jenom Minecraft. Nehraju jenom Minecraft mimo tu kameru, takže možná, že někdo viděl můj předchozí díl, nevím, kam se smazal. Není ani na YouTube, není ani na mém nahrávání, nevím, kam se poděl. Nevím, jestli jsem ho omylem vymazal, nebo když by se vymazal jednoho, tak se nemaže z obojeho, nevím. Prostě už tam není, asi druhou část natočím, ale tady nějak takem v tomhle tom. Samozřejmě tady to je natáčení o prázdninách, takže s mým bratrancem tu budeme ještě něco málo, měsíc a něco, měsíc 2 týdny. Takže teď máme jakoby propojený, teď natáčíme v jednom, takže se střídáme, kdo bude natáčet. Takže teda jako hrůza. Samozřejmě opáčím, mě je 15 let. A tobě? To není podstatný. Tak jsi to slyšel, že to není podstatný. Já to za něj říkat nebudu, když to nechce říct sám, tak ať to neříká. Bude noc, takže se dám rovnou postel. Spát. Tak, tady si uděláme první pokojík. Tohle je. Tak. Já už jsem někde takovouhle vilu stavil, nevím kde, ale vím, že nějakou podobnou, jo. A já jsem to viděl i někde na YouTube a hrozně se mi to líbilo. Tak, teď tady uděláme. Kde crafting? Tady, tohle, českupec. Já možná osobně budu i tady to hrát někdy, když se mi bude chtít. Tak. Teď tady jdu postavit vedle někde tu Netherhoru, aby se vám ji ukázal. Tady je takový pěkný místečko. Je na to třeba cobblestone, zlatý bloky, nether reaktor a to je fakt všechno. Jo, a survival. V kreativu to nejde pustit a vám to klidně ukážu. Tak. Teď to musíte zase ty zlatý bloky musíte zase zandat. Tak. Tak. A to už je ten reaktor. Vidíte, nejde to spustit. Takže si já dám quiet. Tak, teď to přepnu na survival.
Tak. A tady už mám napsal aktiv. A už to tady vynáší. Tady jsou zatím ty méně cenné věci, no a už to tady začíná. Už začínají padat ty lepší. Právě takhle se dají vydělat hodně dobrý věci. No, nejméně tak za 3 minuty už budu muset končit. Takže doufám, že ta Netherhora se uráčí. Jo? Se velice uráčila. Takhle nějak vypadá náš baráček. Celkem pěkný. Teď vám ukážu, jak se co kraftí. No, tak se vyspím. Tu máme den. Jak vidíte, jako jsme právě přežili 2 dny. Když jako tady nejde. Takže teď vám ukážu, jak se... No, tady to nemusíte vidět. Tady to jsou glowstony. Ty pak vám ukážu, co dělají. Takhle. Tak, tady se právě tímhle s tím se tady dělají tady ty bloky. Máme jich 20. Což je dobrý. Tady mám melouny. A papkiny. Kaktusy. Nějaký houby. No, semínka na pšenici. A teď vám chci ukázat ty glowstony, co dělají. Třeba když vykopu tady ten blok. Tak. Tak ono to tady takhle osvítí. Ještě tady vykopu jeden, ať to vypadá pěkně. Takhle to jakoby tady všude osvítí. Je to hodně pěkná věc. No a takhle vypadá právě ta Netherhora. Takže na to potřeba cobblestone, z gold of block a no prostě zlatý bloky 4 a železo a 3 diamanty. 6 železa a 3 diamanty. Všechno dám do popisku, jak se co kraftí a